Dělení číslem 4, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Jednoduché zadání, tak se do ní dáme. V záhlaví vidím čísla a co s nimi mám dělat? O čtyři méně. Čili do druhého řádku budu co? Počítat čísla, která jsou o čtyři menší než tato čísla. Jak to budu dělat? o čtyři méně, co to znamená? O méně znamená odčítat, o čtyři méně znamená odčítat 4. 40 minus 4, 36. 8 minus 4, 4. 12 minus 4, 8. Další řádek, tohle byla ukázka. Zde budu zjišťovat čísla, která jsou čtyřikrát méně, čtyřikrát menší. Jak je zjistím? Výpočtem, když krát méně, to znamená budu dělit, čtyřikrát méně budu dělit čtyřmi. Takže zase ukázka. 40 děleno čtyřmi, 10. 8 děleno čtyřmi, 2. 12 děleno čtyřmi, 3. Můžete takhle počítat po řádcích, ale můžete počítat i po sloupečku. Takže 36, nejdříve číslo o 4 menší, potom číslo 4 krát menší. 36 minus 4 rovná se 32, 36 děleno 4 rovná se 9. Ještě jednou sloupeček, 28 minus 4 24, čili číslo 24 je o 4 menší než 28. 28 děleno 4 je rovná se 7, čili číslo 7 je 4 krát menší než 28. Já si myslím, že jako ukázka to stačilo. Pokud tomu nerozumíte, puste si video znovu a dejte se do práce.